Nazdar šopteťáci, v dnešním dílu budeme testovat náš e-shop. Budeme ho testovat pomocí testovacích scénářů a vybereme referenční skupinu, která nám to testování provede. Sledujte dál Shopte.tv. Náš e-shop musí být náš nejlepší obchodník, protože e-shop mluví za vás. Mluví řečí přehlednosti, použitelnosti, průchodnosti takzvaně nákupního košíku. Dneska se budeme zabývat nákupními scénáři, které nám mají umožnit získat zpětnou vazbu, jak dobrý obchodník ten náš e-shop je. Bohužel nemáme takový luxus, aby jsme seděli u každého našeho nového návštěvníka a sledovali, na co kliká, kam kliká, a když odklikne někam pryč, zpátky do vyhledávače nebo jde si najít nějaký jiný e-shop, tak by nám rovnou sdělil, proč tak učinil. A my bychom měli ideální marketingová data k tomu, aby jsme se mohli zlepšit, protože bychom věděli, v čem spočíval odchod našeho zákazníka. A protože takový luxus nemáme, tak si vytvoříme takovou skupinu jakoby falešných zákazníků vlastními silami, takzvaně referenční skupinu, která se bude co nejvíce podobat naší cílové skupině. Této referenční skupině potom dáme testovací scénář, podle kterého ona provede testování našeho e-shopu. Věci, které si můžete otestovat úplně sami, bez sestavování referenční skupiny a testovacích scénářů, je například, jde odeslat e-mail z kontaktního formuláře, nebo můžu se přihlásit do newsletteru, zapsal se ten e-mail do newsletteru, jde objednat nějaký produkt a ideálně si to vyzkoušíte, pokud máte data, třeba z Google Analytics nebo ze své administrace e-shopové, který produkt se nejčastěji prodává. Zkuste si ho objednat na zkoušku, abyste viděli, jak dlouho vám to bude trvat a jestli by to náhodou nešlo udělat lépe. Testovací scénáře nejsou jenom z pohledu toho e-shopu, jak je naprogramován, ale i z pohledu důvěryhodnosti celého toho vašeho projektu. Váš zákazník, ještě než se třeba stane zákazníkem, tak půjde do Google a bude hledat recenze. Podívá se na Heuréku, podívá se na nějaké další porovnávací portály. Jak na tom váš e-shop je? Jestli třeba dodáváte to zboží včas, nebo jaké máte reference na Facebooku. Podívá se i na vaši aktivitu. Jestli udržujete aktivitu a komunikaci, například ve zprávách na Facebooku, když se vás někdo na něco zeptá. A celkově, jestli třeba máte povolené hodnocení e-shopu na Facebooku, to také velmi pomůže, když se neskrýváte. Dobrý testovací scénář funguje tak, že zohledňuje i to, co očekává ten zákazník. Nejenom to, co očekává majitel, že ten zákazník přijde do e-shopu, hodí produkt do košíku a koupí si ho. Ten zákazník nám udělá spoustu dalších kroků, které my můžeme testovat, jestli je máme v pořádku. Například podívá se, jestli najde o nás nějakou recenzi, nebo bude vyhledávat slevový voucher ve vyhledávači. A my můžeme otestovat, co vlastně najdeme i my, když budeme něco takového hledat. Zpětnou vazbu můžete získávat automaticky, když se naučíte tento jednoduchý princip. Nový zákazník vás kontaktuje přes e-mail, nebo přes chat, nebo přes telefon. Automaticky se ho zeptejte, jak jste na nás narazil, jak jste se od nás dozvěděl. Získáváte drahocenná marketingová data, která už nikdy nemusíte získat, protože zákazníka už se nebudete mít možnost třeba zeptat. Jeden z nejvíc zajímavých zdrojů informací a taky nejvíc podceňovaných je zeptat se svých bývalých zákazníků, proč už u vás nenakupují, nebo kde teď nakupují, kde to je to lepší místo, kde nakupují. A tam se můžete inspirovat. Jak dobře nám testování poslouží, tak dobře, jak konkrétně budeme definovat otázku pro naši referenční skupinu testerů. Na co se můžeme zaměřit při testování? Tak například budeme testovat průchodnost nákupního košíku, jestli jde vložit zboží do košíku, odebrat ho, naklikat tam více množství, sledujeme, jestli se nám změnila cena, jestli dostaneme zdarma poštovné, tak jak deklarujeme v reklamě, a tak dále a tak dále. Testovací scénáře zjišťují celou škálu různých věcí a nikdy to není tak jednoznačné, ale můžeme se zabývat známými postupy, mezi které může patřit průchodnost nákupního košíku. Snažíme se zachytit všechny úkony, které pravděpodobně náš zákazník bude dělat. Bude se přihlašovat k newsletteru, zkusí nám odeslat zprávu přes kontaktní formulář, nebo bude si chtít zvětšit fotku u produktu,
bude chtít najít nějaký produkt. No a potom se dostáváme k názvu kategorií, jestli názvy kategorií mají logické pojmenování. A jestli je třeba máme seřazené podle abecedy nebo podle nějaké zvyklosti. Abyste to správně chápali, testovací scénář pro naši skupinu respondentů nefunguje tak, že řekneme, jste schopni najít kladivo na našem webu a oni tam zaškrtnou ano, jsme. Tam jde o to, a to je to klíčové, aby se vyjádřili, jak to hledali, co jim tam vadilo a jak by to mohlo být lepší na příště. Jaký pocit u toho měli, když to vyhledávali. Jestli se jim tam něco nešlo kliknout pořádně, nebo třeba v menu chtěli vykliknout nějakou položku a uklikli se někam mimo. To může být taky závažný důvod takového vnitřního pocitu a my chceme, aby ten zákazník měl dobrou náladu, když bude nakupovat. Porozumí zákazník hlavním výhodám našeho e-shopu? V čem jsme lepší než konkurence? Porozumí tomu hnedka z hlavní stránky, aniž by musel rozklikávat sekci 10 důvodů, proč jít k nám nebo proč nakupovat u nás? Tohle jsou zásadní věci, které můžete zjistit pomocí testovacích scénářů. Na to nepřijdete sami, na to musíte povolat skupinu lidí, kteří se k vám k tomu vyjádří. A nejde jenom o to, jestli zákazník pochopí, jakou máte silnou stránku, ale také, jaké produkty se objevují na té hlavní stránce. Jestli motivujete nějakou vaší aktuální kampaní svoje zákazníky, aby něco provedli, něco udělali, aby se zúčastnili soutěže nebo si prohlédli nějaký nový produkt, který máte v e-shopu. Jestli tato kampaň je dostatečně výrazná, jestli náhodou grafika celého toho e-shopu není až moc pestrá, že vlastně není výrazné nic. A nebo naopak, jestli ta grafika není moc ponurá nebo jednolitá, nevystupuje tam žádný výrazný prvek. Pro jednu referenční skupinu jsem zadával testovací scénáře pro testování e-shopu s party produkty. Produkt vodní balonky byl popsán jednoduše. Krabička obsahuje 100 kusů a balonky jsou vyrobené z gumy, můžete do nich napustit vodu. Výsledkem testovacího scénáře, kde jsme se ptali, jestli by si takový balónek zakoupili, jestli je ten popis dostatečný nebo srozumitelný. Původně jsme mysleli, jestli pochopí, že tam je 100 kusů, že ta krabička jestli třeba nebude moc malá na 100 kusů a tak dále. Ale zjistili jsme úplně jiné informace. Testeři nám dali zpětnou vazbu o tom, že neví, jak by použili takový produkt. Tam byl problém v tom použití. Spíš ho řadili do kategorie ptákovina, protože většina z nich si vybavila, že do takového balónku napustí vodu a maximálně ho spustí někomu na hlavu z okna. A v podstatě by proto nenašli žádné využití, asi by si to na party nekoupili, protože by nezjistili, jak ho vlastně mají používat. Na základě takového testovacího scénáře máme krásné výsledky k tomu, aby jsme mohli zlepšit popis produktů. Přidali jsme do popisu produktu různé nápady na hry. Jaké hry se dají hrát s vodními balonky? Nahráli jsme video, kde jsme ty hry ukázali, demonstrovali jsme produkt v akci. Takže tohle přispělo potom k celkovému vnímání, co s produktem můžu dělat, jakou výhodu si vlastně kupuji. A najednou už si zákazníci nekupovali jenom krabičku plnou nějakých gumových balónků, ale kupovali si hru, kupovali si zábavu, kupovali si to i s tou emocí. Díky za koukání až sem, pokud se vám tento díl líbil, dejte like. V popisku tohoto videa najdete nejčastější případy testování, nejčastější testovací scénáře, které můžete použít pro sebe. Můžete si vybrat, který z nich je pro vás nejvíc relevantní. Samozřejmě relevantní musí být i vybraný vzorek testerů, který by měl odpovídat vaší cílové skupině. Budu se těšit další čtvrtek v Shoptet TV a nezapomeňte, že na Shoptetu poskládáte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj!